se možná ještě vrátil těsně před ten rok 89, respektive před revoluci. To jste byla ještě na Slovensku? Já jsem byla na Slovensku, já jsem vlastně, mě vyhodili ze zákruty, takže já jsem byla už asi 4-5 let na volné noze, jo? Protože mě z politických důvodů, že mi emigroval manžel, tak mě vyrazili. Takže já jsem byla na volné noze a spolupracovala jsem s kdekým. A vlastně oni, takto jsem se dostala do televize, jo? Protože oni potřebovali někoho, kdo umí, kdo není spjatý s tím režimem, protože jako tím pádem, že jsem byla pryč a že jsem byla na volné noze, tak jsem tam takto spolupracovala, no a potřebovali někoho, kdo přece jenom umí držet mikrofon a ptát se, jo? Takže já jsem se vlastně takto dostala to, ale já jsem byla ještě na Slovensku a byl paradox, že asi po 14 dnech, co jsem takto z ulice přišla do televize, tak vypukla vlastně revoluce a začalo se volit nové vedení a mě zvolili za zástupkyni šéfredaktora. Já tam přišla a hned jsem byla zástupkyně, já jsem dělala nadřízenou Karlovi Polákovi. To legendě, na kterou jsem zhlížela, jo, ale on byl fajn, ale ten potom rychle odešel, protože začal být lustrák a on odešel, prasknul a šel pryč, protože se nechtěl nechat nějak jako vozit, věděl, že podepsal, takže... Takže vy jste do Prahy a do televize nastoupila někdy v těch říjnu, v listopadu, teda 89? Ano, na Havlovu inauguraci. Na volbu Havla, protože se ukázalo, že ten, co měl jít z toho dělat reportáž, tak byl spolupracovník STB. Jo. Takže vlastně mě poslali, já jsem šla poprvé, já jsem nevěděla, kde je federální shromáždění, jo? Já jsem lezla do Smetanova divadla a mi říkali, ne, tudy prchali, jo? Tak musíte jít tudyma. Jo? Takže já jsem vlastně takto přišla, pak jsem začala už dělat i ty přenosy ještě s Dumbrovským a s Martinkem a s těma tam. A já jsem tam byla de facto za Slovensko, takže to byla velká legrace, jakože. A to už teda bylo po revoluci tady, to já se teďka se o tom nástupu do televize, to bylo ještě před revolucí. To bylo před 17. to bylo, no já jsem spolupracovala takto, ale až po 17. já jsem nastoupila, protože já jsem neměla s nima smlouvu. To jako to ne, ale až jsem nastoupila, oni mě zvolili za zástupkyni redaktora a zjistili, že vlastně já tam nejsem zaměstnaná, jo. Takže tam se mnou dělala vůbec smlouva, jo. Takže naopak jsem, pak to už bylo v tom 90. konec 89. Myslím, že Havel byl v prosinci nějak zvolen a já jsem tam potom od toho ledna začala jezdit, no. Pamatujete si, co jste přesně dělala toho 17. listopadu, když probíhaly ty demonstrace? Vysílala jsem noční zprávy. Právě s Karolem Polákem, takové ty nočky se tomu říkalo, jo. A teďka jsme čekali, teď tam bylo nastoupené celé to vedení, protože oni nám psali texty, jo. Že každou skuliu, každé slovo jako zkoumali, co můžeme říct, co ne. Ještě Karol Polák říká, pre Krista pána, to zase bude, za to budu vešat, když nám tu napíšu něco špatné, hej. No tak on byl dobrý, protože on měl sport, takže jemu to bylo jedno, jo. Ale my jsme tam teda opravdu vážili, já jsem teda vážila opravdu každé slovo, co mi tam jako, ještě Izabela Pažitková, možná si ji vzpomínáte, tak ta tam přišla a všichni. Takže ti tam opravdu jako to škrtali, ale i oni je zajímavé, že si dávali pozor, aby to nebylo nějak tendenční a tak, ale ty zprávy byly jako velice byly zkreslené, co přicházely z Prahy, jo? Že to bylo v podstatě o tom Šmídovi a o těchto věcech, jo? To se ještě nesmělo mluvit. A jaká byla atmosféra v té redakci? No bylo to napjaté, strašně napjaté. Tam to bylo, protože nikdo nevěděl, samozřejmě ti kovaní straníci, co tam byli, tak se báli, jo, takže nevěděli co a jak a už vlastně hned v té revoluci a už pár dní předtím a jak to vypuklo a jak už i na náměstí Slovenského národního povstání už takové skupinky jako byly lidí, protestantů a tak, ale byly strašně malé, jo, to byli jednotlivci, tak už se v té redakci tvořilo takové to jádro. Zajímavé bylo, že tam nebyli nějací, co nebyli spjati s režimem, tam byli všichni, co byli prověření, jo? Ale už z těch se začali tvořit takoví, kteří už zakládali nějaké ty VPNky a ty buňky a nevím co. A už tam vznikala opozice proti tomu vedení. Takže no, šéfredaktor, tak ten se opil a ten myslím, že celou revoluci až do odvolání, když zjistil, že přišel do práce a je odvolán, tak byl naložený v lihu. Jo. Takže ten si myslím, že nějaký Kubiš se jmenoval, myslím.
tady ty demonstrace probíhaly, věřila jste tomu, že to je skutečně ten zlomový moment? Ne, ne, ne. Ne, na Slovensku zvlášť ne, a že to přeroste do tohoto, tak to jsme si vůbec neuměli ani představit. Vůbec. Já jsem myslela, že budou nějaké změny, ale když vlastně, jak postupně padaly ta vláda, jo, jak se dělaly vlastně ty požadavky, aby odstoupil Jakéž, aby odstoupil, já nevím, kdo nahradil ho, myslím, že Urbánek, jo, a ty to byly všechno straníci, takže já jsem si myslela, že se vymění straníci a zase všechno půjde dál. Když jsem tomu už potom začala trošku, jakože asi to bude něco to, tak když už pak to byly ty generální stávky a to jsme se zase strašně báli, aby to nebylo jak v Polsku, protože v Polsku se strašně stávkovalo a byly tam ekonomické ztráty a to jsme se toho jsme se trošku také báli, takže jsme to de facto i tak uklidňovali. Ale začalo se to totálně měnit. Já jsem například, jak jsem nastoupila, tak nastoupila jsem do zákruty. Zákruta se vysílala živě, ale to bylo jediný pořad, který se vysílal živě. A jak jsem začala spolupracovat třeba s televizí, tak tam kromě ani noční zprávy, kromě aktualit se vlastně nevysílalo vůbec nic živě. Jo? Protože Bratislava přispívala jenom do televizních novin a ty co šly ty krajové, respektive ty slovenské zprávy, tak ty většinou se ještě aj přetáčely. Jo? Takže nešlo nic živě. A poté v té revoluci se začalo vysílat jenom živě. To byl takovej šok, jo, pro nás, ale tím pádem tam byla ta atmosféra taková, že jsme si na to zvykli. Já jsem de facto, dá se říci, odkojena živým vysíláním. A to je strašně motivující. Jo, nám tam opravdu jsme otevřeli to studio, což bylo nemyslitelné, jo, a tam mohl kdokoliv třeba přijít a říct si, co chce. A to jsme tam jako vítali tyto lidi a to tam chodili. Já jsem poprvé viděla opravdu jeptišku, která tam přišla a mluvila za sestru tu a tu, jo. Takže to bylo zajímavé. Tam přišla skupina Romů a chtěli přijít za mnou a říkají, my chceme za vámi, protože vy jste naša Tečrova. Jo, to se celé vysílalo, jo. Takže potom se mi strašně všichni smáli, protože pak jsme jednou přijeli, já jsem dělala reportáž, když byl Havel ještě se Schwarzenbergem, Schwarzenberg byl kancléř a jeli takovou spanilou jízdu, dělali z Bratislavy do Košic a někde už jsme byli před Košicema, mělo to končit na městském úřadu na náměstí a přišla za mnou ochranka od Havela a říkají, hele, tenže Havel chce udělat takovou kulišárnu na novináře, protože jemu strašně lezlo na nervy, že většinou ty lidi nejeli v té koloně, jo, a počkali vždycky toho Havla podle itineráře někde v hospodě a on to neměl rád a chce odbočit z trasy, tak hele, dávej si pozor, bude to tady někde, mi ukázali. Takže my jsme za ním jeli a on odbočil do za nejhorší romské osady na východním Slovensku, nějaké Letanovce. Jo, to byla nespevněná vozovka, prostě příšerný něco, teď ty chatrče, nebyla tam snad ani elektřina a do toho zastavila ta kolona, jo. Teďka ti Romové vycházeli z těch chatrčí, koukali, Havel vyšel, nic, jo. Já jsem vyšla potom z auta a najednou prostě ten jeden zařval, koukajte, to je naša Tečrova, jo. Tak se Havel začal strašně smát, jo. A v druhém autě za tím Havlem seděl kancléř Schwarzenberga spál. Jo? A jak se to auto jak zastavilo, tak on se zbudil a v domnění, že je na městském úřadu v Košicích, tak otevřel dveře, jo? A vysunula se krokodýlí bota a zapadla prostě počlenky do bláta. No, já jsem v životě neslyšela někoho nadávat v tolika cizích jazycích, jo. A poprvé a naposledy jsem mu rozuměla. A do hru to mělo druhý den, kdy celá ta kolona vlastně seděla na Slovenské národní radě. A za mnou přišli kolegové a říkají, koukni na Schwarzenberga. Ten Schwarzenberg seděl v holinkách. Takže to byly takovéto zážitky. Bylo to nádherné, bylo to motivující a už se to nikdy nevrátí. Potom už, ona to byla taková ta nadšená
novinařina, jo? Že to nebyla taková ta kultivovaná, že to tam se nehledělo na to, co je zpráva, co je komentář a já nevím, co všecko. Jak už se na to začalo potom hledět, tak už to začínalo být takové jako učesané a už to začínalo být takové moc kultivované. Ale tyto první dny, kdy opravdu jsme nevěděli, začali se scházet na náměstí Slovenského národního povstání, což bylo pod našima oknama, protože televize zpravodajství bylo ne v Mlynské dolině, ale bylo na náměstí. Ještě jsme měli lešení, opravovali tu budovu. A samozřejmě, že blízkost televize budila vášně u těch lidí, zejména když tam přišli národovci. Tam já jsem byla svědkem toho, jak poprvé vystoupil na tribuně starý Černogurský, kterého mladý Černogurský po revoluci jako přivezl z vězení. On seděl, jo? A on tam přišel. A první, co bylo, tak začal mluvit o slovenském štátě, jo? Že jaké to bylo jako dobré a že Slováci jsou utlačovaní a tak dále. A teď všichni jako ten dav tam řval. A samozřejmě, že končilo každá tata, končila tím, že slovenská televizia nesprávně informuje. Oni si neuměli představit to, že vlastně my jsme byli závislí na Praze, protože do hlavní zpravodajské relace jsme mi jenom přispívali. Jo, posílali. A to, co vzala Praha, tak to vzala, co nevzala, nevzala. Samozřejmě, že oni měli takovýchto příspěvků 250 z 250 různých měst, tak nemohli vzít každou díru ze Slovenska. Jo? A to oni nechápali. Takže vždycky, jak skončila ta demonstrace, tak vzali útokem tu naši budovu po tom lešení. Takže si představte, že sedíte, jo, děláte, připravujete třeba aktuality, kouknete do okna a tam útokem prostě tito lidi. A vždycky přišla ta VPNka, ten celý výbor v čele napřed s Gálem, potom ne s Gálem, už pak tam už byli druzí, pak tam byl, no Kaliňák tam byl, jako student, no. Toho si pamatuju, jak dodnes byl tam Budaj, v té Budajovce takový, a byl tam Kňažko, takový v té, jak bezdomovci nosejí takovou tu čepku, jo. A to tam vždycky přišlo ještě nějaký výtvarník Sikora a vždycky nás neuvěřitelně jako nám nadávali, že prostě zasa špatně vysíláme. A já jako zástupkyně šéfredaktora, tak jsem si to vždycky slízla od ní. A pak nám dělali to, že chtěli vyrazit naše moderátory, že to budou moderovat sami, protože naši moderátoři jsou neobjektivní. Jo. Takže já tam vlastně zase svým tělem bránila naše moderátory, protože samozřejmě jsem nemohla kohokoliv prostě pustit moderovat do toho, do studia, takže to byly neuvěřitelné věci. To se prostě to, kdo nezažil, tak si to neumí vůbec jako představit, co to bylo. Jo. Jaký bylo na Slovensku před tou revolucí a než se stalo? Tváří té revoluce povědomí o Václavu Havlovi? Žádné. Ale tady třeba v Česku si myslím, že se o něm tak nějak jako vědělo, že on byl ten ne. Skřič, že jo, a byl kulesář. A tam vůbec ty disidenti, kdy to vlastně se člověk o nich dozvěděl de facto, až když se ukázali. A většinou to nebyli disidenti, ale oni byli jako ochránci přírody, ekologové a tak, jo. Takže tam ani o Kňažkovi se třeba vůbec nevědělo, že má takové to, vědělo se, že má jiné názory, jo, ale nevědělo se prostě tyhle věci. Nebo Budaj, tak ten vůbec, to jsme vůbec nevěděli, jako kde byl. On najednou prostě vylezl a byl tady jako Budaj, no, pak se ukázalo, že byl spolupracovník, jo, takže ono to potom celé tak na tom Slovensku dopadlo tak nějak jako divně, jo. Takže to bylo takové jako... Takže Havel přišel, a když se stal československým prezidentem, takže Havel byl... Tam se vědělo o Dubčekovi, ale nevědělo se, o Havlovi se nevědělo. Jak působil třeba v těch prvních dnech, měsících na Slováky? No, Slováci mu nemohli zapomenout, že vlastně zrušil zbrojařský průmysl. A to... Samozřejmě oni brali to, že ten zbrojařský průmysl, on tvrdil, že je zaostalý, ale... To Slovensko bylo na tom závislé, jo, protože tam v podstatě od Turčianských strojání přes Považskou Bystrici a všecko všude byl zbrojařský průmysl. Jo. Třeba se oficiálně vyráběly babety nebo něco takového, ale byl tam v Dubnici, jo, a v tom to všecko bylo navázané na ten strojařský průmysl v Martině, v Turčianských strojáních tanky. Jo. No a to tomu neuměli, protože tam to okamžitě prostě kleslo, vznikla nezaměstnanost a tím si to myslím, že prohrál. Proto potom aj, když přišel, tak po něm házeli ty rajčata a tyto věci. Jo. On tam nebyl oblíbený. To bylo oblíbený ze začátku možná, ano, ale oni preferovali Dubčeka.
I jako když se volil jako prvního prezidenta, tak oni chtěli Dubčeka, protože oni chtěli Slovensko a byli už tehdy těma tou rodinou těch černogurských, tomu se přidávali takoví ti všelijací Moritz, potom tam byl ten, počkejte, jak on se jmenoval, nevím, ještě jeden, o kterém se potom ukázalo, že byl Čech, jo, původem. Takže v podstatě toto se tam nabalovalo a vlastně to celé zkreslovalo to. Takže ono se to tam rozmělňovalo tím slovenským štátem, to tady nebylo, jo. Tady šlo o demokracii, tam šlo nejen o demokracii, ale hlavně o slovenský štát. Já nikdy nezapomenu, to bylo tak nějak už asi... No, to bylo už začátkem roku 90, jo. Najednou nám přišlo, že budou mít mši u hrobu Hlinky. A tak já jsem tam šla, protože nikdo nebyl po ruce, tak jsem vzala štáb a že tam půjdu. A já jsem, opravdu to bylo, to jsem se bála. Tam na tom hřbitově u toho hrobu stálo kolem 1000 takových těch fanatiků, hlinkovců, bývalých, jako kteří, bývalých jako pamětníků i takových těch nových. Měli ty kožený kabáty, jo, hajlovali tam, teď o něm pěli to, teď když mě tam viděli, protože jsem byla jako známá z té obrazovky, jak jsem vylítla vlastně, dělala jsem ty moderovala jsem všechny ty demonstrace a to všecko, měla jsem komentáře ke všemu možnému, když zaskakovala jsem za kohokoliv, jo. No a tak když mě tam viděli, jak se nám je vrhli, začali mi vysvětlovat, jak za toho slovenského štátu jako bylo výborně a že teda ten Hlinka, že to byl hrdina, že to takto ne. Přitom já jsem měla zjištěné, že tam žádný Hlinka vůbec neleží. Jo, že to bylo, to mi historici mi přísahali, že on tam vůbec není pohřben, jo, že on je někde v Brně v krematoriu tam schořel, jo, a že to prostě vůbec není. A oni tvrdili, a já jsem se potom jich ptala, toho jednoho, který byl trošku rozumný, říkám, prosím vás, odkud máte to, že tady leží Hlinka. No, tak mi ukázali jednoho chlapa, který bydlel v domě a viděl v den, kdy umřel jako ten Hlinka, když se to vědělo, takže tam někoho zakopávají a že to byl Hlinka. A na základě toho oni světili ten hrob, jo. A to bylo ale opravdu jako tam, kdybych byla... A teď já jsem tam měla říct vlastně všechno, včetně toho zpochybnění, jo. A teď ty lidi zírali na vás a koukali, co řeknete. A já fakt, že jsem měla opravdu co dělat, abych to dokázala říct a rychle jsme padali pryč a oni tam za mnou a řvali po mně, že co si to dovolujete a to. A teď do toho prostě krátce poté vyšlo najevo, že já jsem se narodila na Moravě. Takže tam okamžitě se toho chytli takoví ti národovci a vycházely takovéto titulky, Bubilková podvědla Slovákovi, je Češka, jo. Takže mě odvolali z té funkce. Já jsem byla sice jako zástupkyně šéfredaktorky, nesměla jsem na obrazovku, jo. To bylo v 90. roce. Tam přišel jako šéfredaktor, tam přišel Šteliar, který byl dosazený KDH od černogurských, jo. Což byla figurka opravdu výborná, protože on se tvářil, že je strašně jako věřící. Přitom vůbec jako věřící nebyl, ale když měl přijít jako černogurský jeden nebo druhý, tak rychle vzal růženec a tak to si ho dal, aby byl. Vždycky přišel a říká, bude to dobré, stačí to, alebo to mám ještě troška povytíhnout. No. Takže toto tam takto jako bylo, takže tam o nějaké demokracii. Teď nám tam dali z vyhozených ze 68. roku všechny ty hlasatelky a všechno. Teďka oni už úplně ztratili smysl pro tu současnost. Přece jenom ta publicistika, všecko se, jako technika se změnila. Představte si, co udělali. Já jsem vymohla pro zpravodajství dvě elektronické kamery, což byl, protože se dělalo na film a to se nechávalo v Mlynské dolině vyvolávat a to se zase zpátky, takže to bylo a stříhalo se to mechanicky. A teď si představte, že já jsem vybavila dvě ty kamery, tak velké nadšení. A oni nastoupili, ti z toho 68. řekli, že to jsou nekvalitní záběry a ty kamery vyměnili za filmové do Mlynské doliny se zábavou. Ty, kteří mi volali a strašně se řechtali, že mi děkujou, jo, že jsem vymohla dvě kamery a že oni je dostali. A představte si, že my jsme zase šli na ty filmy.
což bylo něco strašného. A to byla už potom u nás zase revoluce v tom zpravodajství, jo, protože tam se už vzepřeli zase i technici. Jo, takže ti z toho 68. se taky dostávali velice rychle, jak jsme je s nadšením přijali, jo, tak vlastně to nadšení velice rychle opadlo, protože oni začali rozhodovat tímto způsobem. Oni prostě pokračovali tam, kde skončili. Jo, o 20 let úplně někde jinde. Takže tam to bylo opravdu strašný pro mě, když pak jako mě chtěli kvůli tomu, že jako jsem Češka, tak vyhodit a řekli mi, že ať si vyberu, jestli chci dělat v Praze, nebo jestli mě mají vyhodit, protože tady jako nemůžu dál dělat, tak pro mě bylo vysvobození, když mi tady řekli v Čechách, že mě přijmou, ale jako Slovenku. Já jsem potřebovala, oni neměli jediný slovenský hlas, protože, a tam byla taková, já vám řeknu, jestli vás to zajímá, jak jsem se dostala do Co týden dál. No, už to zkoumá, no. Bych se na to zeptala 100%. No, to dělal Ota Černý a za Slovensko tam byl Jožo Hübner. A Jožo potom šel, myslím, že dělat zpravodaje do Polska a začal to dělat Karásek. On byl z Banské Bystrice. A představte si, já jsem dostávala cenu křepelek, první cenu křepelek a přišel Kantůrek za mnou, tehdejší ředitel Československé televize a povídá, ty chceš jít dneska domů. A já říkám, no to pojedu do Bratislavy. On říká, nepojedeš. A já říkám, jak to? No protože Karásek volal, že ho označili za zrádce, protože moderuje v Čechách a našel si dneska před dveřma mrtvou kočku. A on má malé děcko a volal mi, že on neohrozí svou rodinu, takže on nepřijede, tak to budeš moderovat ty. Já jsem se takto dostala vlastně do Co týden dál. V prvním Co týden dál byl Slobodník, ministr kultury, který byl, jak se potom ukázalo, byl členem Hlinkovy mládeže SS, jo? Takže vlastně potom zkrachoval, ale tady se dával jako obrovský Slovák, který mě tam tak napadal, že mě celý národ začal litovat, včetně části Slováku. Jo? Vlastně já jsem na základě Slobodník mi udělal takovou imič, že si mě lidi všimli a že jsem začala vyhrávat všechny ceny, jo? Na TT, já nevím kde všude. Protože on mě tak napadal, že to bylo hrozný, jenomže já na Slovensku opravdu jsem začala mít z tohoto, že on, Mečiar, všichni, co se takto jako přidali k tomu, tak mě tak napadali tam, kvůli tomu, že já jsem zůstala v těch Čechách moderovat, jo, a dělám slovenský hlas. Vás tam se sami vyštvali, že jo? Takže oni mě vlastně vyštvali tam odtamtud, jo, protože když už jako mojí matce telefonovali, koho si to porodila, no matka naštvaná říkala, no koho jsem porodila, co mi tady nějaká bába, která tady vůbec ani mě nezná, tady bude říkat, koho si porodila, jo. Můj syn začal mít problémy ve škole, kde přišla za ním učitelka, když bylo před volbama a začala se ho ptát, a koho bude volit tvoja matka, určitě zase ty nesprávný, že? A dítě už dočí a už vypadne, jo. A on to doma říkal a teď ty národovci ho chtěli zbít, jo. No a on už tehdy dělal tenis, takže on byl jako trénovaný, tak tomu jednomu vrazil, snad to bylo ve třetí nebo ve čtvrté třídě a vybil mu zub, jo. A si mě volali, že teda jako mám vychovaného syna, já říkám, no, já s ním plně souhlasím a já ho za to pochválím. Takže to bylo, a to už jsem si říkala, jak... A když jste moderovala v Praze, ale syn chodil do školy, no, tak ano, byste byl u ano, babičky, nebo... U babičky, no, u babičky. A já jsem čekala, že se to uklidní a že já budu dělat, já jsem měla tady slíbeno, že budu dělat zpravodajku ze Slovenska. Jo, a my už jsme měli barák, jsme tam měli krásnou zahradu, jednoposchodový nádherný barák s bazenem, všecko, jo, tak co jsme měli na Moravě baráky, tak to všecko jsme prodali a tam vlastně jsme to koupili v té Bratislavě, když zemřeli s babičky a dědečkové, jo, takže my jsme to tam měli fakt jako parádní, no jenomže to nešlo. A já jsem potom už, když já jsem někde zastavila, když jsem byla v Bratislavě, a jak jsem přišla za 5 minut, tak jsem měla za stěračem, víme o tebe, už nám neujdeš. Říkám, pro Krista, čím jsem se já provinila, že jsem se ve společném státě narodila v jedné části a pak žiju v druhé části, co to je, jo. Takže jsem zavelila a říkám, ne, jako tady jak se to chýlilo k tomu, že se to rozpadne, tak jsem říkala, ne, tady nezůstaneme, protože to byla taková zášť v těch prvních letech, teď už to tam samozřejmě vůbec není, jo, ale tam dokonce psali proti mě petice ze Slovenska, z Martina, kde jsem chodila na střední školu, tak mý spolužáci psali petici,
ať nemoderuju, ať nezastupuju slovenskou televizi, že to je hanba, že se za mě hanbí. Protože to je Martin, tak to byla, zase tam byla Matica Slovenska. Takže tam už Novotný měl velký problém. Když jsme se tam nastěhovali, tak tam byl, tam přijel prezident Novotný a řekl tam nějakou nevhodnou větu o Matici Slovenské. No, no a my jsme si to odnesli, protože my jsme tam byli krátce, ještě jsme nemluvili slovensky a to byste viděl, co tehdy už se dělo. Jo? Mojí matce, která učila na hudební škole, tak samozřejmě, když tam přišla, tak i dali ty nejhorší žáky. Jo? Každý, koho se chtěl zbavit, tak i třídu se stavili z takovýchto pitomečků. Jo? No a oni řekli, ty rodiče okamžitě si stěžovali, že proto neumí ti jejich žáci dobře hrát, jejich děti, protože mojí matce nerozumí. Takže ona dostala příkazem, že se musí naučit slovensky. Takže to byly takovéto věci. Já jsem, Češka, no, já když jsem přišla do třetí třídy, tak jsem neměla vůbec žádné výjimky. Já jsem první diktát za dva dny, co jsem přišla do třídy, se ptal, psal ve slovenštině. A já jsem musela psát slovensky. Jo. Jsem netušila, co to jsou, protože tam jsou třeba to A s dvěma tečkama, jo, meso a takové to. A tam, tam jako třeba pravopis je zase jednodušší, protože tam nemáte tvrdé měkké i na konci sloves. Jo. To je všecko měkké i a tak, ale zase je tam spousta prostě úplně jiných výrazů a všecko. Já jsem ani nevěděla, co to je. Jo. Takže to... jsem to neuměla napsat. No a to, to, a to mi vyhrožovali furt. Jako. Takže potom jsme se učili teda s matkou společně, slovensky, takže to, byly, to, bylo, to nebylo to jednoduché. To jako, a to ani nikdo neříká, že tam to v těch lidech bylo. Jo. Ten slovenský štát tam byl už v tom... To i okamžitě, když bylo cokoliv, v kterémkoliv období se něco na Slovensku vrtlo do politiky, tak vždycky tam byl slovenský štát. Vždycky. Jakože by chtěli znova... Ano, vždycky tam toto jako propuklo. To národné jasně. No. Přece jenom ty revoluce bylo 30 let, nebo tady u těch událostí, které se potom děly. Jak na vás reagují lidi dneska, když přijedete na Slovensko do Bratislavy? No, normálně. Ano, pamatuji. Pamatuji, já jsem tam dělala právě s tou výtvarnicí, co dělám, tak jsme tam minulý rok měli modní přehlídku a tam přišli za mnou z televizí a všude jako... A chtěli jako, vědět, tak oni byli překvapeni, že ještě žiju a že ještě vůbec chodím, jo. Že pro ně už jsem asi generace úplně to. Ale jako vzpomínají si a jako dokonce jsem tam měla i několik jako představení a když jsem tam přišla jako beseda, tak, tak jsem se ptala, jestli mám mluvit česky nebo slovensky a chtěli česky, což mě překvapilo, protože já jsem mohla prejít do slovenčiny bez jakýchkoliv problémů. A zajímavé je, že když tady jsem, tak vždycky na každé besedě zase chtějí, abych řekla tetičku ze Slovenska, abych tam zazněla slovenština. Jo? Takže ono se to úplně uklidnilo. Teď už mě zase ti, co proti mě psali petici, ti spolužáci, tak mě zvali za sjezd. Jo? A tak, takže, a už se k tomu vůbec nehlásejí, že by jako vůbec netušej, že by něco takového psali. Jo? Takže, takže to se celé změnilo, ale v té revoluci to bylo docela jako, jako drsné. A v té televizi taky tam jste viděl, jak se vám ty lidi měnili před očima. Jo? Jeden den to byl federalista a druhý den přišel do práce a kurník největší národovec, jaký vůbec existuje. Jo? A ti, co mě zvolili za zástupkyni šéfredaktora, tak v, jak se dozvěděli, že jsem se narodila na Moravě, jak to vyšlo ty články, tak okamžitě mi chtěli zase odvolávat. Říkám, že jako já si toho nedržím, že já klidně půjdu. Jo? Do takže toho... ty funkci jste vydržela, nevím, 3 měsíce? Ne, to bylo víc, to bylo, no, to bylo skoro víc, oni mě tam furt chtěli, protože oni byli se mnou jako vedení té televize, bylo se mnou spokojeno a oni mi dokonce chtěli, abych, když zlikvidovali toho z toho KDH, jo, ten tam nevydržel dlouho, tak chtěli, abych já byla šéfredaktora, já jsem to odmítla. Jo, protože já říkám, já se nenechám si do sebe takto kopat ze všech stran a to nemá vůbec jako to. Tam se to takto lámalo, na těch nejvyšších úrovních se to lámalo pomalejc, jo, takže oni vůbec nežili v tomhle. Jo, ale to, to se lámalo pomalejc všude, jo. I Havel mě v roce 91, před těma volbama, co v 92. co byli, jo, tak mě zavolali z Prahy, zavolal mě Havel a potkali jsme se v předělaných záchodcích u Malnesu, jo? Tam to předělali ty záchodky na, na takovou jako restauraci a to byla jeho oblíbená, to byl kousek od toho tančícího domu. Jo? A já říkám, bože, co chce? Jo? A on mi nabídl, že on chce posílit slovenský a ženský prvek na Hradě, abych mu dělala tiskovou mluvčí. Jo? A já říkám, když se to rozpadne, pane prezidente. A on mi tehdy povídá, ne, ne, nerozpadne, protože
Jinak jsem mu říkala, prosím vás, ale já nejsem jako Slovenka. On mi říkal, se začal strašně smát. On to nevěděl, jo? Oni si to nezjistili. Prostě mluví slovensky, tak je Slovenka. A já říkám, no tím moc neposílíte jako slovenský prvek. A on říká, tak budeme se tvářit, jako že nejste Češka, že prostě já vás tam chci. Jo? No, mě chtěl a předsedkyni demokratické strany tehdejší, jo? Abychom jako posílili ten ženský a slovenský prvek na hradě. Jo? A já říkám, ale to se stejně rozpadne, jo? Protože já jsem jezdila po těch všech setkáních, jak byly, to si určitě to pamatujete, jak se oni setkávali na hradech a zámcích, vždycky jednou v Čechách, jednou na Moravě, jednou na Slovensku. No, tak to si nepamatujete. A oni se takto setkávali a o tom vždycky jako diskutovali. Já jsem byla dokonce jak se to jmenuje tam, v Smoleniciach na hradě, to byl, tam ještě byl další prvek, že Morava chtěla samostatné zemské uspořádání. A tam byl nějaký hnutí za samosprávnou Moravu a Česko, nějaký Bárta, který se tam tak rozčilil, že dostal infarkt a umřel. Nás vyhnali, novináře, z toho to tam přistál vrtulník a před náma měli jsme zákaz fotit, samozřejmě hned všichni filmovali, jo, a toho Bártu, který dohasínal, jo, tam vezli, nesli do toho a jak jsme jeli zpátky, tak už jsme měli hlášení, že v helikoptéře umřel. Jo. Tam byly takovéto věci a já jsem toto vlastně celé absolvovala, kde se nikdy nic nedohodlo a jak to skončilo, tak vždycky prostě ještě bylo separátní jednání, kde byl Klaus, Mečiar a prostě tihle se setkávali a z toho už výstupy nebyly. A Mečiar už tak sílil na tom Slovensku, jo, kde Mečiar se stal modla. Já si přesně pamatuju, kdy se to stalo. On byl nevýrazný. Ve VPN ho nikdo ani nevěděl, že tam nějaký Mečiar je. Najednou začal být problém s Maďarama. Maďaři chtěli, aby byly legální, aby byla dvojazyčnost na Žitném ostrově kolem toho Komárna a zase Slováci chtěli, aby zmizely dvoujazyčné nápisy, protože všude bylo cukrárna, cukrážda, jo, zmrzlina, fagľal, jo, všude to bylo a oni to chtěli zrušit a ti to zase chtěli to a začali s Maďarama problémy. Načež Mečiar, asi na VPNce, nevím proč, možná někdo onemocněl, jo, takže mezi Krylem a mezi Kňažkem prostě vystoupil Mečiar, který zahučel tam, že a my to ty Maďarům mě dáme, teda jsou volné ty věznice, tak já jich tam pozatvarám všetkých. A teď bylo, hů, nech žije Mečiar, nech žije Mečiar. Od té doby, on si to vyžil samozřejmě, protože on byl sám překvapený z toho, jak mu to fandí, jako to celé. A od té doby šel Mečiar vzhůru tak, že to bylo k nezadržení. A já říkám tomu Havlovi, na Slovensku vyhraje jako Mečiar a tady Klaus a to se rozpadne jako to Česko, takže já nevím, proč tady jako mě chcete za svou tiskovou mluvčí, to prostě posilovat ženský prvek na hradě a je úplná hovadina, jo. A on mi říká ne. A to si dodnes pamatuju. Mi povídá, my jsme si na hradě nechali udělat průzkum. Tam VPN dostane 35%. Já koukám na něho a říkám, proboha, kde ten průzkum dělali? U Kňažka doma nebo jako... Jako kde, já to znám, jaká je tam to. On tomu nevěřil. Nevěř, mě už Žantovský, jako tehdejší jeho tiskový, už mi volal, že mi předá agendu. A já nevím co, no tak samozřejmě, že volby dopadly, jak dopadly, jo. No a pak už nepotřebovali posilovat slovenský prvek, takže pak to dostal Láďa Špaček, jo. Takže já jsem takhle dopadla, jsem mohla být Vovčáček. No. Vy sama jste byla pro rozdělení nebo proti rozdělení? Já jsem byla napřed proti rozdělení a pak, když jsem to tam viděla, tak jsem byla pro rozdělení. Protože tam už to už bylo hrozivé, že se tam prostě lidi v rodinách začnou mlít. Já jsem to tam prostě viděla, jak třeba tam byla, jsem potkala ze zákruty s bývalou kolegyní, ona byla hudební redaktorka. Ta plakala, protože ona říká, preboha, Lena, aby se to nerozpadlo, jo. A potkala jsem druhého kolegu a říká, už aby to bylo rozpadlý, protože to je strašný, tady ty Češi nás vykořistí. No kam to vede, jo. Tam by se opravdu, jako já si myslím, že proto ani nechtěli. A pochopila jsem i to, proč nebylo referendum, protože to referendum by pravděpodobně dopadlo buď v jedné nebo v druhé části země, teda v Čechách asi určitě, a na Slovensku si myslím, že možná taky by bylo proto, aby se to udrželo, jo, ten společný stát. A žít v tom, v
těch věčných jako hádkách, kdo na koho doplácí, to nemělo vůbec smysl. Stejně bylo jasné, že se potkáme všichni v Evropské unii a že prostě to bude čisté. Tak... Opravdu to bylo tak jasné od začátku, že si můžeme do Evropské unii? Já myslím, že jo. Tak aspoň pro mě, jo, protože přece jenom já jsem věděla, jsem denně se setkávala vlastně s těma politikama, s těma vrcholnýma a věděla jsem, že, ta, že celá ta Evropa, celý svět se snažil pomoct nám, jo, že v podstatě tam, tam bylo, to byl takový střípek a ten strašně urazil Slováky. Když vypukla revoluce, tak z Rakouska tam přivezli banány a pomeranče nám. A oni byli šíleně urazení, přitom to bylo nedostatkové zboží, a oni byli šíleně urazení, že přece nejsme žádná banánová africká republika, co si oni myslejí, jo. A v podstatě toto celé jako, jako vedlo, a to byly, to jsou prostě střípky, které se vám honí a skládají se do obrazu a vytváří určitou atmosféru. A ta atmosféra byla opravdu jako hrozivá tam v tehdy. Já jsem byla ráda, že se to rozpadlo potom. Jak vnímáte osobnost Alexandra Dubčeka? Já jsem s ním až tak moc nepřišla do styku ve federálu, jo? Jsem s ním točila, on nebyl komunikativní, on neuměl mluvit, on měl vždycky problémy s tím a jako za bývalého režimu se stopila osoba non grata, která prostě nesměla vůbec podávat ani, ani žádné ty. A potom v tom federálu byl považován za legendu, jo? Takže oni si ho tam jako by hýčkali, ale třeba jako Klaus s ním nadšený třeba vůbec nebyl. A jako aby měl, nikdy jsem nevěřila tomu, že by se prosadil jako, jako prezident. A to byli Slováci opět uražení, jo? Když tam byl ten souboj Havel-Dubček. I když Havel řekl, že vlastně když on bude prezident, tak chce, aby byl předseda federálního shromáždění, tak jsem věděla, že prostě to Slováky neuspokojilo. Říká, proč to nie je naopak? Protože jako je fakt, že ten Dubček taky byl legenda i pro to zahraničí. Ale přece jenom ten Havel jako, jako dramatik a tak, tak se ukázalo, že byl větší jednak. No byl větší legenda, no, než Dubček. Přece jenom ten Dubček byl spojený s tou komunistickou stranou a s tím 68. rokem. Jo. To je těžké. A to vlastně bylo zase, co převážilo, když se volilo mezi Dubčekem a Havlem, že ten Havel opravdu byl odřezaný od toho. Ale to bylo, já si pamatuju, jak Havel poprvé dostal zápal slepého střeva a potřeboval uklidnit federální shromáždění, kdy se hádali o pomlčce. A on byl fakt jako nemoc, ho tam přinesli. To byl Věchýtek, kterého tam přinesli, aby prostě svou váhou tam řekl, neblbněte, jako tak se domluvte na, na názvu republiky. Jo. Ale to bylo hrozný. Jo. To byl pohled, že... Ještě bych se vrátil k tomu, co týden vzal, protože to je přece jenom pojem do dneška a to byl vlastně první diskuzní pořád, nebo myslím, že bylo jedna z těch první diskuzní, no, no. Už víme, jak jste se do něj dostala. Jenom bych to možná ještě časově si zařadil, to bylo teda... To bylo po volbách, to bylo, no počkejte, to nebylo, to bylo před volbách. No to přesně teda teďka už fakt nevím. Tak to bude 90, 91? Musí to asi nikdo nejde na internetu. To bude 91 asi tak nějak, jo. To bude na internetu. To bude na internetu, jo, já jak opravdu to... Jak pořád dělala? No ze 2 roky asi. To mě to přijde hrozně, že díl, že bude to... Ne, to nebylo, stále. Protože ono potom se rozpadla republika, pak to svým způsobem ztratilo opodstatnění. A pak já jsem odešla kvůli tomu, že vlastně v České televizi zase nevěděli, jestli mám mluvit česky nebo slovensky. A v podstatě vždycky přišel Štern a řekl mi, že jestli mám mluvit v ten den česky nebo v ten den slovensky, podle toho, jak přišly dopisy, kdo mi nadával víc a kdo mi nadával míň. Jo. No a my jsme tam měli Tigrida a Luxe a já jsem v ten den měla mluvit česky. Já jsem začala česky a v podstatě vstal Tigrid a řekl, že jestli nezačnu okamžitě jako slovensky, takže odejde a Luxe přidal. Takže já jsem v tom jednom pořadu přišla z češtiny do slovenštiny. A já jsem si říkala, pane bože, tak to už je jako přes čáru, jo? Protože každý den mluvit nějak jinak, tak to bylo docela blbý. A dostala jsem nabídku od Fleischmana,
který zakládal Frekvenci 1, a tam jdu moderovat. On teda nechtěl, ať tam nastoupím, ať moderuju vedle toho, vedle té televize, ať moderuju tam otevřenou linku denně, od pondělí do pátku. No a já, jak jsem toho byla plná, tak moje otázka na Fleischmana byla: a Michele, jak mám mluvit, česky nebo slovensky, jo? A Fleischmann mi říkal: mluv jak chceš, mi to je jedno, já jsem Francouz, jo. Takže já jsem vlastně, když jsem toto viděla, a to už jsem měla rozjednané, než se toto stalo, a jak jsem prostě toto zjistila, že vlastně už to dochází do takovýchto, a furt to bylo jako, že jestli můžu v české televizi, když mě mají zafixovanou jako Slovenku, přitom všichni věděli, že nejsem, jo, teď ty lidi do toho a tak, tak já jsem se rozhodla, že já odejdu jako z té televize a jdu k tomu Fleischmannovi. A v tom momentě jsme se domluvili s Otou Černým, že teda co týden dál budu moderovat dál. Jo, že to budeme tahat ten pořad dál. No a odmoderovali jsme asi dvě a zakázali mě. Takže já jsem takto hloupě z toho odešla, pak to dělal teda Ota sám. A zakázali vás teda kvůli čemu? No kvůli tomu, že jsem odešla do toho rozhlasu. No. Takže to jsem nemohla. Přitom jako bylo to dohodnuté všechno, takže já jsem takto hloupě jako skončila kvůli vlastně tomuto, jo. Takže... Když jste moderovali s Černým to, ten pořad, tak byste si sami nastolovali agendu, ano, nebo to jste měli zadání? Ne, my jsme všechno dělali sami. To teďka, když vidím, jak máte za sebou tým, který vám rešeršuje ne, a připravuje. Nastolování agendy, jako jestli jste si vybírali sami hosty, nebo jestli ano, už nějakým šéfredaktorem dodaný. Ne. Řekli vám, teďka tam budete mít toho. Ne, my jsme potom, tam byl, v podstatě nám pomáhal bratr Jana Krause, ten, co je ve Francii, jo, přišel. A říkal, že ve Francii se ty besedy ještě oživují ukázkama a vlastně on přišel na to, že jsme tam do toho začali vkládat vlastně z toho týdne ty ukázky, jo? Že se začaly ty šoty, jo? A ono to strašně jako oživilo. No a my jsme potom jeli podle toho, co byly nejzajímavější ty šoty, jo? A podle toho jsme... No. Co je pracovní, no jasně. Davide, já jsem na natáčení, povídej. Jo, já ti zavolám za 15 minut, jo? Děkuji, čo. Ne, to miloval Ota, protože ono to bylo i podle toho ta dramaturgie, kdo přijde, kdo chtěl, jo? Co si budem povídat. A muselo se to skládat, aby tam byli Češi, Slováci, aby byli do konfrontace, aby to šlo, jo? Aby tam nastoupili prostě dvě mužstva a pustili se do sebe. A to miloval Ota, který vždycky zašel do federálu, nebo... obvykle, protože federál zase dal furt, jo, do federálního shromáždění, to obešel, jo, ukecal tam, vždycky přišel, radiktoval mi, říkal, ty vole, víš, kdo přijde? Přijde Moritz, jo, a proti němu dáme Klause, ty vole, to bude, jo. A teď jako podle toho jsme to skládali, takže to bylo vyloženě na koleně, jo. To jsme vymýšleli úplně a podle těch ukázek se vymýšlelo, o čem se bude mluvit, jo. Takže to byly neuvěřitelné zážitky z toho, co tam bylo. No, to si pamatuju, to bylo jedna z největších, jsme měli Dostála, jo, a proti němu jsme měli Miroslava Macka, akurát v té době, když byl ten problém s tím velkým obchodem knižním, jo, co on tak jako, se mu nic potom nedokázalo jako obvykle, ale tehdy byla ta privatizace a tak dále. No ti se tam tak zhádali, že to bylo něco strašného. A potom jednou jsme měli Ortmana, to byl komunista, který založil, se trhl od komunistů, založil nějaký levý blok, jo, a proti němu jsme dali Klause, jo. No Klaus ten byl ve formě, jo, a on... Klaus oživil každou diskuzi, protože on byl šašek, jo, on v podstatě to uměl prožívat, jak on kroutil hlavou, jo, a teď ten Ortmann jenom začal mluvit a on kroutil tou hlavou a říkal, no ne, jasná, no odejdu. To řekl 12krát, to počítali novináři všichni, jo, a ten on kroutil a furt odcházel a já vím, že už když to řekl 10krát, tak potom ten Ortmann, co si řekl, já jsem se obrátila na Klause a říkám, neodejdete. Teď mě nenáviděl, jo. To bylo hrozný, jo. To byly takový to jako záležitosti, jo. To nejlepší diskuze byly, že když tam byli zelení. Zelení a
a Klaus, tak to byla oheň a voda, to prostě, jenomže jako, to už lidi poslouchali kvůli tomu, že jak se budou hádat, jo, a co ten Klaus zase, co z něho vypadne. To je, jednou jsme dělali Havel Klaus a to tam byl ještě Kocáb u Havla a to jsme museli jít i zkoušet s tím Havlem, připravovat a všecko, protože měli strach, že ho převálcuje ten Klaus, jo. No a pak ten strach šel tak daleko, že na podporu Havla ještě vzali Kalvodu. Takže tam seděli tři. Jo, ale stejně ten Klaus to jako docela bych řekla, že to uhrál. On, Havel byl filozof, jo, který prostě měl hluboké myšlenky, kdežto Klaus, tak to byl jako to byl střelec, jo. Takže on ty lidi víc upoutal, než prostě těma myšlenkama jako ten Havel, jo. To byly, no bylo to zajímavé, to byla strašně zajímavá doba, jo. To je. Jste s tím Černým pro lidi do dneška braný jako taková dvojice, skoro jako Kaiser Lámus a Juhahele. Já vím, že jsem mi to už jednou řekla, ale proč se vlastně ty vaše cesty rozešly? Vy spolu teďka vůbec nekomunikujete, není to škoda? Já jsem potom začala vlastně dělat s tím Šimkem a on nějak jako to měl za zlé. A já vlastně ani, aby vám pravdu řekla, úplně přesně to nevím, ale to nechci, aby se tam dostalo. Já jsem potom napsala knížku. Tak mi to neříkejte. No. Ale já jenom potřebuji nějaké zdůvodnění. Ne, on potom dělal manažera na, vlastně dělal ve sportu, se vrátil a podobně. A říkám, a tam se to rozešlo s tím, že já jsem šla do toho rádia. A tam nás de facto jako rozdělili, že mi zakázali to moderovat, jo. Takže v podstatě tam se to tak nějak jako roztrhlo. On už potom si šel. Já nevím, že vám jeho zazlí, že se sedala na tu satiru. Ne, ani na satiru, ale že jsem odešla do rádia a pak, že jsem se dala na tu satiru a on vlastně potom dělal, a to byl taky jeden z důvodů, on dělal tomu ministru zdravotnictví, tomu Fischerovi, dělal tiskového mluvčího. A my jsme si z něho tam dělali jako legraci a on to nemohl taky překousnout, jo? Takže to jsou takové to střípky a... O těch knížce vím, že se pozdala, ale to, když no, to nechcete, tak to já tam... Ne, to tam nedávejte, protože to je zbytečný. Jako. Ale ještě bych poslední, čím bych to zakončil, vás z televize vyhodili, vy jste šla na tu frekvenci, ale do televize se vrátila vlastně... No, oklikou se Šimkem, no. Ano, přes zábavu, no. To spojení s tím Šimkem vzniklo jak? No... Jak jsem napsala tu knížku, co kamery neviděly, tak Šimek si ji přečetl. A to jsem ještě byla v České televizi a najednou zvoní telefon, jo, já jsem to zdvihla, už jsem byla na odchodu a tam se ozvalo, že tady Šimek, jo. A já jsem shodou okolností 2 dny předtím křtila první CDčko toho Jarka Šimka, jo. A já, protože jako já jsem Šimka ztratila ze zřetele v 70. letech na Slovensku, prostě to nešlo, ty návštěvní, tam to návštěvními dny to končilo s Grossmanem, jak zemřel, tak už takové ty zajíci v pytli a to už vůbec jako nešlo. Kabaret Uršuly a to vůbec jako tam nebylo. No a já říkám, a vy jste ten Šimek zpěvák, jo? A tam se ozvalo, ne, já jsem Šimek originál, jo. A ze mě tak vyhrlko, bože, vy ještě žijete, jo? On se začal strašně smát a pozval mě k němu do Maňovic. On tam měl takovou jako hospodu a tam on vždycky si zval pro ty stále zákazníky, si zval prostě známé osobnosti, jo? A tam se vlastně poprvé spolu dělali takovou besedu, ale strašně dobře vyšla, jo? Že jsme se doplňovali a tak. A on mi tehdy říkal, že jako, že... Když bych chtěla něco dělat a tak, takže mu divadlo mám k dispozici, on už mě vlastně, on odešel od Suchého, ze Semaforu založil si svoje divadlo Jiřího Grossmana, jo, takže ho mám k dispozici a tak a hento a toto. Ale pak to utichlo, ono byly prázdniny, já nevím co. Najednou já, jak jsem odešla, to bylo taky jako po prázdninách a frekvence už měla začít vysílat, ale vysílala ještě do zdi a já jsem tam už seděla a najednou se otevřely dveře a tam byl Šimek, jo. A začal se strašně tlemit a povídá, budeme spolu vysílat. A přišel akorát Fleischmann a říká, no jo, protože já jsem ho požádal, aby dělal politickou satiru, a on řekl, že jo, ale že jedině s tebou, jo. No a vlastně takto jsme se dali, Fleischmann nás dal dohromady, no. Proto Fleischmann de facto nás, politiky netančím, nemůžeme ten název doposud, jako nemůže se používat, protože on si ho zaregistroval, my než jsme se rozkývali, jo, tak on to už měl a on si dělal nárok na to, že vlastně on nás dal dohromady. Jo. V podstatě dál,
jo, ale my už jsme potom, když se to chytlo v tom rádiu, tak to lidi začali jako vyžadovat i v divadle a já jsem vlastně začala za ním chodit do toho divadla, kde jsme vždycky měli výstup, no a pak se to už tak nakopilo v tom divadle, že už to nešlo kombinovat s tím mým denním vysíláním v té frekvenci, jo? Protože furt jsem musela někoho žádat, aby za mě zaskočila, bylo to blbý a tak. Takže a když přišla, no a do televize jsme se dostali tak, že po jednom, to se vždycky v neděli vysílalo, a jak jsme šli z toho vysílání, z té frekvence, tak jsme potkali dva dramaturgy z České televize, nějaký Kratochvíl a Vaněk, a oni mu říkají, hele Slavku, my děláme teďka program na příští rok, nemáme tam co dát, jo, a ty tam máš u nás už 2 roky, co jsi nám takto plácnul, když jsme tě minule potkali, jo, plácnul jsi nám tam název Z politiky netančím, nechceš to konečně začít dělat. A on říká, jo, ale tady s touhle, jo. A teď já jsem viděla tu hrůzu v těch očích, protože to bylo to, jako já, když jsem odcházela, tak já jsem odcházela samozřejmě s velkým, jako humbukem kolem sebe, protože ta televize mě nechtěla pustit, protože já jsem byla zase pojem a inventář té revoluce, jo, a já jsem dostala první cenu křepelek, jo, novinářskou, takže najednou prostě se báli, že odejdu a že jim to bude mít někdo za zlé, takže oni nechtěli, abych odcházela, jo. Přitom dělali všechno pro to, abych odešla, protože se neuměla ani domluvit na tom, jestli mám mluvit česky nebo slovensky, jo, což je docela blbý. Jo. To už je směšné z tohoto pohledu teďka. Jo. No, takže oni je úplně oblil pot. Takže 3 měsíce se nedělo vůbec nic, to na tom seděli. Pak teda nám povolili jeden pořad s Leškem Semelkou. A my jsme ho odvysílali, oni nás zakázali. Oni nás zakázali s tím, že to nemělo dostatečnou uměleckou úroveň. No jenom, že ona se rozběhla už nová mezi tím. A v tom momentě nás zavolal Železný a nabídl nám, ať tam děláme. A to byla teda schůzka, a to nikdy nezapomenu. Seděl Železný, jeho gumák. A my dva, jo? A teď on před náma s tím gumákem o nás diskutoval, jo? Jestli nás má přijmout nebo nemá, jo, a ten gumák i s tím, co ho vodil, jo, tak ten mu odpovídal a tak. Šimek mi říká, vidíš to, co já? A já říkám, no, vím. Nezbláznil se ještě, jo. A teď, jak jsme přišli, z tohoto tam jsme se domluvili, ještě tam byl i Fleischmann, který chtěl, aby se to vysílalo souběžně, aby na frekvenci a tam, a aby prostě se tam udělala takováto kooperace, protože pro něho jako pro rádio by to bylo výhodné a tak. Takže my jsme přišli do pracovny a já vám nelžu, jak ty tamtami ty televizní fungují. První telefonát byl z České televize, že nám prodlužují smlouvu do konce roku. Jo. A tehdy Šimek řekl, že přece jenom jako veřejnoprávní televize má lepší zvuk a tak, a že do té komerční, že to máme ještě čas tam jít a tak, takže jsme se rozhodli, že vlastně proto to nevyšlo, proto jsme tak dlouho byli vlastně na České, protože tehdy to takto nevyšlo, ale to byly takové to začátky. Jo. To, a ty český pak ten pořad měli? No, to jsme měli od února 95 až do přelomu tisíciletí. Jo. Takže to bylo, tam nás už potom lanařila Šmuclerová několikrát a několikrát to bylo na spadnutí a vždycky nám jako Česká televize se naslibovala hory doly. Tam šlo o to, že to bylo blbě nazvučené. Ona, ta Česká televize, jak se bála, ona na jedné straně ten pořád chtěla, na druhé straně se bála, aby si nerozlobila jako to, takže oni nás neozvučovali. My jsme jeli na rucháče, jo. Takže my jsme pořád nevěděli, jak je možný, že atmosféra v divadle je úplně jiná, než ta, co leze z obrazovky. Jo. Až potom to vyšlo najevo, tak nám vždycky, jak se tam střídali ti ředitele, jo, tak vždycky nám naslibovali, že teď už to bude. Tak to ozvučili vždycky jednou, dvakrát, jo, a pak to zase už takto jako šlo. A než jsme kolikrát se stihli s tím nějakým ředitelem jako domluvit, tak než jsme přišli na zájednost, on už tam nebyl. Jo. Takže to bylo hrozný a to už Šimka potom naštvalo. A my jsme vlastně, ne kvůli tomu, že by nás znova přeplatila nebo něco, ale kvůli těmto problémům jsme potom odešli. Jo. Že v podstatě, ale tam se to vysílalo živě, což bylo dobrý, protože to, kdyby se, my jsme měli strach a oprávněný strach, že by do toho byli zasahovali dramaturgové, jo? Protože i tak, když jsme odevzdali scénář,
tak to bylo Červené moře, jo, co všechno tam měli připomínek, jenom že oni vám to řeknou, když máme naskoušený ze zájezdu, přijedeme, no tak jako to máte zažité, už podle reakcí lidí jedete, jo, a oni vám tam teďka změnějí spoustu věcí, no takže my jsme na to kašlali, takže oni vždycky odcházeli, ti dramaturgové, ježiši Kriste, co z toho to zase bude, jo, no, nikdy nic nebylo samozřejmě, jo. Ale kdybychom se tím řídili, tak ty pořady jsou poloviční, jo, protože každý do toho chtěl něco dát takového, aby z toho nebyl problém. Jo.